Já se na to budu jako zvrátit na lůžky, nebo jsme někde vystavili. Dnešní den bude takový bod. Navštěvu z Brna, z univerzity, z velké školy vysoké, kam doufám, že se jednou všichni taky dopracujete. Děkuji, že se to už jedna záru, má se. Tak a když jdeš vydalovat ruličku, tak zase to dělej radši na tom hladkým. To tam stojí, aby se ti to nepřiletlo. Ne, je ničo. Ty dva, ale tu řady jsou horší. Jsme se spodli tady v kolesi. Asi, aby to bylo zajímavější, tak... Páru. Dá se to použít jako stojánek na tušky, nebo si to někde vystavte a máte tady, že jste byli třetí. Tady je hostinec. Spousta kačel. Spousta kačel. Vyrbl. Trrrr. Kdo si myslí, že vyhrá? Kdo myslíte, že je druhý? Ne, že je Řevníček. A Krušovice na vynikající zlaté. Z hlediska hradů, tak třeba z hlediska klasického hodního hospára Krušovice. Páru, dá se to použít jako stojánek na tušky.